Zdravím u demo verze hry Road 66 Simulator. Takže jsme na silnici 66, je to teda v cizinštině, takže nevím, co dělat, jak dělat, proč to dělat, ale děkuju. Ale něco se vymyslí. Teď ono to samo vždycky něco navede. A než se to vydá, tak by zas mohl někdo šikovnej do toho udělat češtinu. Dobrý den. No, tak se jdeš šmejdit. Co tam zvracím už, nebo nevím asi, jo. Je mi z toho zle. Kameny? To budu po někom házet kameny, asi jo. Bakterie? No to je hezký, že jsi mi tady něco napsal, ale já vím, kulový. Čusík, dolary, peníze a moc. Já chci peníze. Hovno. Jo. Penízky. Šup, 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 šup. Jenom jeden, jo. Vy krkouni. Žrádilko. Na lednici žádný... Ale tady ještě něco je. Tak to nejde sem. Já už bych zase hamtal, no, hodně bych hamtal. A to jako nemůže být větší měna než jenom jeden dolar? Pákovky do trezoru. No, baterie. Nic. Koktý. Čukunduláda. To jsou 10 dolarovky. Tak to jsem kecal, že to jsou to jenom dolary. Teda 1 dolarovky, jsou to 10 dolarovky. Dalekohled, hele. Špiclunk. Hele. Já už můžu ven. Takže to znamená, že jsem to prošmejil za celý. Jo, ono to nemá kolo. Tady jsou kola. Šup. Další. Aha, no tam asi to chybí trošku víc. No jo, tady to je vymydlený. To se jde hledat. Co to je? Víš, hned tady máme chladič. Šup tam s tebou. Tak. A filtr. Co je? No, to bude, ten bude brumlat. A
palivový filtr. Ten by šel sem. Sem. Tak. Vrtule. Ten bych asi měl dávat až na konec, že jo? Až po řemenech. A tak to nevadí, ty řemeny. To on si to tam naskládá. Altík. Nebo co to je? Asi jo. Indučka. Ještě mi tady chybí. Tady bude altík. Tam to bylo asi vodní pumpa. Nebo tohle je vodní pumpa. Něco to bylo. Řemen, prosím. Tak. Tak. Hejda. Auto poskládaný. Takže bych si to poodkládal do kufru rovnou. Set kamenů, jo? Tak já to došlo po někomu doházet. A jako víc už tady není, co? Na zobání. Nějaký dolar nebo něco? Nic? Rukavice? Nic? Kámo, jsi nějak rozkřičel? Nepčík, no ale stačí málo a na silnici si to neudrží.
hebčík, který se viděl, že se tady něco leskne. No, jsou nějaký. Ale no tak, do prkený ohrady, když budu štěkat. A víc tady to jako nejde, jenom takhle to pohladit, jo. No tak aspoň něco, že jo. Jo, vypadá to, že na benzínce je veselo. Hejs, nic. Tak, já jsem musel vybouchat chobot, jinak bych se tady umlátil. A stejně mě to furt natahuje na to šňafání. $49 dostanu zadarmo. To asi nebude moc, že ne? Dám za 100 babek, bude stačit, ne? Tak. Jo, holky jsou vysmátý. Ale tady to jako nemusím poslouchat. To je. Ale muziku mám vypnutou. A je klid. A je ticho. Akorát nevím, jestli si tady musím něco koupit nebo ne, ale asi vezmu ty sardinky, čukunduládu. Pořádně velký jídlo. A jak to mám s místem? Asi myslím, že pro začátek to bude stačit. Tady to máme, co? Proteinová tyčinka. Au, ukala tuka. Good morning. Co ten chladící boxer si můžu vzít? Asi jo.
A je tam furt? Jo, je tam. Ale, matko, tak, tady si dám ještě to. Pane, jo, ten, pane, ten je ale velký. Tady dám ještě ten oplateček. Zavře kufr. A sardinky a limonáda mi tam bude zatím stačit. A už tady víc není. Něco pěknýho. A zkusím vám vyhodit šutr do hlavy. To s nima nedělá. A to jako co? Co se porouchalo? Řemen. Když ho dám zase zpátky, to bude pořád rozbitej. Jak se ho zbavím? Kam ho zahodím. No nic, tak jdu hledat do domečku řemen.
Určitě vykuchám tady z prvního auta, co tady je, tak tam. Na to. To tam má jako medvědí pasti, nebo co? Tady jsou pasti. Takže si na mě přijdeš s pastí na medvědy. Numero. Že to si hned napíšu, tu určitě někde budu potřebovat. Tak. Flaška na vodu. Kadní budka, peníze. Další fáho a pojď ty. Jo, ono to ukazuje, kde ten řemen je. 30 metrů. Jo, 30 metrů je tady pas na medvědy. To je kanistr. Shaker, potřebuji shaker. Nemám zdání. Safe, to je ono, hele. Ale což, já bych se mohl najíst, že jo? Ale vypadají dobře ty sardinky, že jo? A hned to zaleju Coca-Colou. No to vypadá, že se mi chce spát, ale... kolik je to bylo? 21.37. No jo, ale pytel se zlatem. Ten kanistr se mi taky bude ale hodit, ne? Já se tady položím. Asi pas na medvědy, ale ty mě neser. No jo, už. Jamka. Limonáda nejde do inventáře. Můj inventář plný, ono se sem nevejde.
Tak. Tak. Teď se tam vyšla. Ale ten řemen pořád nevidím nikde. Krabice. Tady je. Ale kouš, kde jsou ty dveře? Až jim řeknu, si tady jsou nějaký šufláky, nejsou, nejde to otevřít. Tak nic, tak se jde do auta. A vrátím se ještě pro ten kanister, ten se bude hodit. Teďka tam dám řemen, budu se vracet pro kanistra, a to mi došlo hned, ne? Tak, ještě ten kanistr jdu sebrat. Já tady koukám, kde jsou sloty, nejde to nějak přiřadit. Ještě mě přejede. Jo, jenomže já tam nedám nic. No a kanistr je ve prdeli. No počkej, hele. Takže sem dáme utilku. Trojka. Vitamíny. Zase mi nereaguje, sice to tam mám, ale nereaguje to. Ale blíží se noc, asi bych se měl vydat na cesty, abych se mohl vyspat. Je taky čorování, že jo? A baterka. Já mám baterku pochroumanou už. Jakým stavu je? Baterie 93%. Ale já tady nemám místo, ale...
Takže udělám co? Já se nabaštím. O, dívej se, knedlíci. A už tady bude místo na baterku. Já myslím, že už jo. Pojď, ty se hodíš. Je tam. Takže ten kanistr jsem teda probendil, protože jsem tam na něj neměl místo. Ještě tady bude něco zajímavého. Ale tady nějaká škatule. Tak já vůbec nereaguju, že po nich házím ty šutry. No, tady to jsem oškubál, toho jsem taky oškubál. Au! Žádný ty. Good morning. Co to je? Zkusím accept. Ty vole, aha. No, kámo, to je trošku... Že jsem jako trošku víc nalitej, že jo? Hodím to do toho triplu, nebo... Ty, já jsem dobře nakulenej. Jo, kolik těch šipek tady mám? To bylo dobrý, ne? Good morning. Ne. Děkuji. Zaházel jsem si, byl jsem... Indisponován jsem byl. Z kořápky, jo? Tak to víš, že jo? Na to jsem zvědavý. Ale co, až vyzkoušíme jednu, ne? Děkuji, stačí. Pěkný krýgl. Ale nikde není nic, co bych třeba jako mohl sebrat. Ale interakce. Ten chladicí box. Good morning. Počkej, ale já ho nemám. Vydrž, já skočím pro ten chladicí box. Třeba mi ho doplní. Je tam na něj ten prostor, že jo?
Jo, takže já jsem přivážel Good boxíka. morning. Open. Jo, takže to můžu prodat, ale 1000 peněz. Ne. Good morning. Počkej, takhle. Ne. No, já už mám peněz. Co by ti tady ještě dál? Kameny za nula. Tak mám stejně na nic, takže... Můžeš si tady s dětskama házet. No ale já jsem čím dál víc tak nějak trošku unavený, takže já zase peláším dopryč. Tady něco nesplnil, ale to nevadí. Nebo se tam měl něco nakoupit? Můžeme blížnému svému, ne? Mohl by se zastavit. On se vymrce asi pořád. Co pak chce panáček? Panáčková, co pak chceš? Good morning. Ano, máte tu káru spravenou. Zkusím za ní zajít, co to chce. Asi si chce ještě promluvit. Good morning.
už je hotový. A ona si potřeba popovídat ještě přeci jenom. Vydá, že New Mexico. Mexico. Nějaký Batesův motel, ne? Aha, hele. Ty mě tady asi neradují, že ne? Co tady říká? Aha. On mě jinak přeřezal, ale už je to. Zas to bábe, jakým tady můžu prohrabat auta. Hele, kámo. Já na tebe nemám čas. Ale oni furt tady po mně budou. Dobře, že jsem mu jí prdnul. Ještě? Jo, ale teď jí třísknu od mě. Co tady ta bedna? Gumi nic. Protože moje auto. Jak mi vždycky plácne. Dívej, jdi někam, kámo. Ale dovyloupil jsem ho aspoň. Co tady máš v těch kontejnérech? A dostal jsem naloží, no.
Jo, počkej, to jsem... To je to, v těch šipkách. Dart. Dá se tady spát. Takže určitě bude chtít něco opravit. Ale já mu to prvně tady takhle pěkně vyrabuju. Good morning. Good morning. Jo, ale já bych se chtěl vyspat. Dá se někde spát? Postel tady vidím, ale jak se do ní dostat? Se tam dostanu. Ale tady je to otevřené. Šup. Jo, hele. Takže si teď dáme limču. Jamku. A krevní tlak. No jo, co si to chtělo? Doping. Ještě dám jeden. Nedám, už jsem je sežral. No, takže já už jsem fit. Buď fit. Počkej, a ty mě tady jako svítíš, proč? Co je tady asi rozbitýho? No, oil. Hele, ty. A ten olej si jako vezmu kde? Je to jako 200 metrů. Poběžím pro olej, luja? To ne. Že ne. Good morning. No, nemáš olej? Máš hovnou, viď. Hele, tady něco je.
kanistr. Bude to s olejem? Tak to je kanistr bez oleje leje. A? A zase mi ten kanistr někam zmizel. Tady najde se tady ještě třeba plechovka s olejem, ať nemusím běžet nikam. To je jako 4 kilometrů. No, asi jo. Teď mi tady připadne nějaká ta hyena kuna. A tady zase budou nějaký frajeři s baseballkama, ne? Dívej, už tady stojí, ale... Zase mě vyrychtujou čumák. Tady vypadají rozumně. A první oberu káry. A je, tady to vypadá, že jsou, tady jsou rozumní. Ojlejluja. No. Tak já zaběhnu s olejem a sem se vrátím. Sekírka se bude hodit na to. Až půjdu zase někam něco loupit a přijde frér s baseballkou, tak mu zatnu mezi uši jednu. A teď jsem se zbudil a už jsem zase ochrápaný. Mě zajímalo, kdo mě ten ojlejluja z toho do rána vycucal. Tady vypadá s prostorem. No prostor je teda nic moc, já si dám teda 20, ať jsem pěkně vyšláfovaný, tak. Zajedu si trochu sekírku tam. Čus, ten si teda hned asi čusíka hned polknu, ne? Tak
Aha, tak to nemůžu vzít, jo? To si můžu jenom prohlídnout. Aha, no, tak to zklamání. Good morning. Accept. Nevím, kde to je, tady šup. Restore. Power Tower? Já, co to chceš opravit? Sto metrů. Nějaká ta vysílací věž, ne? Tady se může, ale tady taky olej. Tady nic. Olej se dám do auta. Tak je tam. Krabice jsem nějaký měl, ale jsem asi někde propil. No tamhle. Tamhle vidím něco. Konstruktivního, vysokýho. Kanistr. Opět kanistr. A já na něj tady nebudu mít místo. Čokoládu sněst, tak. Tady takhle vyskládat. A pojď. Jsi mohl jít, ne? Už. Jo, je tam. Je tam, řekla tiše. Ještě mi zbylo.
na drobné věci. Žusík ne? Tak baterky. Tak. Ty vole, to byla šupa. Hned jak mi to sebralo to, mám s sebou bombony. Nemám. Ale co Bčko, že? No, takže já se tady loučím a zatím čus bus autobus.